Tak vítej na mojí chatě. Po tom posledním případu si zasloužíš oddech. Pro detektiva jako jsem já, to byla hračka. Je s tou kulkou vesty. Tak co budeme dělat? Já nevím, třeba sedět a pít čaj. Dobrá aktivita. Kdo to tam jde? Tam je nějaký turista? A tenhle vypadá, že jde za náma. Dobrý den, detektivky. Jmenuji se Josef Karel a jsem místní inspektor. Potřebuji, abyste šli se mnou. No ale proč? My jsme tady na dovolené. Stala se tu vražda. Tak co jste zjistil? Mrtví se jmenují Veronika a Marek. Byli nalezení kolem 2:30 náhodným kolem jdoucí. Jak byli zabiti? Doktor říká, že byli otráveni, ale víc se zjistí až po bitvě. Ještě jednou bych se vám chtěl omluvit, že jsem vás vyrušil na dovolené. Ale to nic. Také jsem se někam chystal. Kam jste se chystal? Mám koupené letenky na Dakar. Vím, jak se cítíte. Viděl tu situaci někdo? Ano, tamhle je svědek, co na vás říká. Policie říkala, že jste něco viděla. Jo, viděla, ty dva tamhle, no, viděla. Kdy to naposledy bylo? Tak před hodinou jsem viděla tam z té restaurace vyjít, no, v pohodě byli, prostě oba dva šli normálně, víte, a teď tam jsou takhle, víte, a no. Viděla jste ještě něco? Ne, měli dobrý čas, víte, a pak, no, teď jsou tam takhle a to není dobrý, to, no, není. Nedělala jste to tyhle dva? Hele dámy, já fakt nevím, pracuji tady přes 5 let, takže fakt nevím, kdo tady byl a kdo ne. Tak to aspoň zkuste. Možná tu byli, ale fakt nevím, provedli snad něco? Jsou mrtví, byli otráveni. Aha, to je mi líto. Snad se neotrávili tady u nás. Řekněte mi, kdo tu dneska všechno pracoval? No vlastně, já, kuchař a ještě by měl za 20 minut přijet farmář. Řekněte mi něco o tom kuchařem? Jo, má tu restauraci rád, ale se mnou se moc nebaví. Asi kvůli tomu, že se s ním rozvedlo 5 manželek. A co ten farmář? Byl by to fajn chlap, ale je arrogantní. Má vystudovanou dobrou školu, botanickou. A asi si myslela, že bude nějaký docent nebo co. Můžu se ptát, proč máte ty rukavice? No, já jsem včera dostala nějakou vyrážku, takže to tady nechci ukazovat a hlavně to nechci šířit. Nedáte si něco? Dobrý den. Viděl jste tyhle dva dnes kolem 12. hodiny? Jak bych mohl, jsem teď zavřený. Dnes jsme je našli mrtvé, byli otráveni. Co se stalo? Právě nevíme. Jsme se přišli zeptat vás. Promiňte. Právě mi přišla zpráva, že jed, kterým byli otráveni, pochází ze vzácné květiny jménem louburka. Tato květina byla už několik desítek let považována za vyhynulou. Jed jim byl podán do jídla.
Právě mi přišla zpráva, že jed, kterým byl otrávený, byl jejich jídlo. Víte o tom něco? To nic nevím. Nebo jíst někde jinde? Svědek nám potvrdil, že z této restaurace odcházeli rovnou do parku. Počkat, nemyslíte si snad, že já bych jim mohl dát i do toho jídla? Že to je opravdu absurdní. Zatím si nemyslíme nic, ale nemůžeme to vyloučit. A myslíte si, že by toho tady odtud někdo byl schopný? To nevím. Tak jinak, zkuste nám říct něco o těch vašich kolezích. Začněte třeba tou servírkou. Ale ne, to fajn holka, jenom měla těžký dětství, vyrůstala v siročinci. A co mi na ní vadí, je, že si vůbec neuklízí skřínku. Úplně strašlivě smrdí. Smrdí tak, i když dáte mozzarellu a zkažený vejce a zamícháte to. To je úplně nechutný. A co ten váš farmář? Co vám dovazí zeleninu? Tonda? No, Tonda je fajn, jenom je občas arrogantní k cizím lidem, protože který ji nezná, tak jako se k ní nechá úplně nejlíp. Ale jako občas spolu zajde na pivo, tak dobrý. Dobře, děkujeme za informace. A kde jsou ty skřínky? Fuj, to je Bůh. Máš pravdu, ten kuchař nežartoval. Prohledej to. Nic, to není možný. Dobrý den, jste ten farmář Antonín? Jo, to jsem. Co chcete a kdo vůbec jste? Jsme detektivky, Eva a Tereza. Přišli jsme tu vyřešit trestný čin. Jaký trestný čin? Co se pro boha stalo? Byli zavražděni 2 lidi. Jed požili tady v restauraci, ale zatím nevíme, kdo to udělal. Dobrá, ale já jsem nevinný, mě z toho prosím vás vynechte. Uklidněte se, přišli jsme se zeptat jenom na pár otázek. Znáte tady někoho z pracovníků? Jo, znám. Servírka Alena, to měla dětství hodně těžký. Vyrůstala v sirotčinci a nedávno se ke mně doneslo, že se její přítel zabil. Kvůli ní, ale moc o tom nevím. A znáte toho kuchaře Bedřicha? Bedřich. No, Bedřich. Je hodně zamlklej a furt je v té své kuchyni, ale když se s ním potřebujeme na něčem domluvit, je to spolehlivý člověk. Dobře, děkujeme za informace, když tak se vám ozveme. Jo, víte, kde mě najít. Tak kdo myslí, že to asi byl? Zatím nevím, musím si to promyslet. Co třeba ten farmář? Vypadá docela nespokojeně, to ano, ale... A nebo ten kuchař? Ten snad to zní dobře. Nemyslím si. Všimla si z těch jeho rukávů, jak byly ušpiněné od rajské a toho třasu v rukou. Někdo, kdo se ušpiní, když vaří rajskou, není schopný vylítit tak, aby se nepolil. Dobře, tak kuchař asi ne, ale co ta servírka? Život v siročinci a ještě ta smrt toho jejího přítele. Zvlášť kvůli ní? Nezní ti to dobře? To je možné, ale možná se objeví něco, co nás posune dál. Ale hlavně na mě netlač. Až to vyřeším, tak to vyřeším. V klidu, máš dost času. Ano? Dobře. Dobře, děkuji. Volal inspektor. Prý farmáři něco vhodili do kompostu, co strašně smrdí a pravděpodobně se váže k našemu případu. Tak jdeme. Dobrý den, tyjo, to jste tady hodně rychle. Inspektor říkal, že je něco špatně s naším kompostem. Jo, s mým kompostem je hodně něco špatně. Někdo mi tam něco hodil a příšerně to smrdí. A smrdí to dokonce tak, že si sousedi stěžují, že to draždí jejich psy. Smrdí všechny komposty stejně. Ne, to je smrdí fakt příšerně. Pojďte se podívat. Nepřipomíná ti to něco? Trošku to smrdí, jako ta skřínka té servírky. Správně. Prohledej to. Tak.
Pošleme to do laboratoře, ty už zjistí, co to je. Co jste to našli? Něco, co mění děj celého případu. Už je čas. Určitě už všichni víte, že vyšetřujeme vraždu. S vámi se všemi jsme mluvili a zjistili jsme zajímavé věci. A vy, proč jste nám neřekl, že máte vystudovanou botanickou školu? Mohli jste se naučit, jak je správně koncentrovat. A s vašimi znalostmi botaniky víte, jak takovou květinu vypěstovat. Ale já to nebyl. A vy, proč jste nám neřekl, že vás opustilo 5 manželek? Nepřipadalo mi to důležitý a tohle vám uniklo. Bylo jich 6. Je to důležité, hlavně z hlediska motivu. Motiv? Ano, správně, motivu, ale nejen motivu. Měl jste i příležitost. Jelikož jste v kuchyni sám, nikdo nevidí, co do jídla dáváte, plus motiv. Jelikož vás opustilo 6 žen, nepřejete lásku někomu dalšímu. Proč mě obvinujete? Ona obvinuje všechny. Ale nikdo z vás to nebyl. Že, slečno? Pokud jsem to byla já, tak jak jsem to udělala? Dala jste jim je do jídla. Jed jste vytvořila doma, proto bylo vaše oblečení ve skřínce tak cítit. Poté, co jste otrávila, hodila jste lahvičku s jedem do farmářova kompostu, aby vina padla na něho. Tak dobře, byla jsem to já, ale nemáte důkaz. Našli jsme vaše otisky na skleničce v kompostu a také jsme prohledali dneska ráno váš dům. A hádejte, co jsme našli. Našli jsme zbytky jedu, ale nevíme proč. A proč asi? Já mám celý život smůlu. A proč by ostatní měli být šťastní, když vlastně já... Tohle je, myslím, práce pro vás. Tak naše práce je u konce. Výborně jsi to vyřešila. I já vždycky. Už máme tedy volno? Ano, i inspektor už si odjel na svůj vysněný Dakar. Dobrý den,